Chcete, aby vaše rádio bylo opravdu vaše? Dejte mu jasnou identifikaci. Jingle, tedy hudební znělku nebo předěl. Pokud vaše vlastní znělky nemáte, rádi vám je vyrobíme. Zde si ukážeme, jak takovou znělku můžete naplánovat do vysílání. Dá vašemu rádiu tvář a zvýší image vašeho prostoru. Hudební předěly se na rozdíl od reklam neplánují na přesné časy, ale opakují se vždy po nastaveném počtu skladeb. Začněte tím, že nahrajete soubor s hudebním předělem. Aktivujte jeho používání a také celkové používání hudebních předělů. Kdykoliv je můžete zase vypnout. Nastavte si četnost opakování a nezapomeňte nastavení uložit.